Hej, Čau. a dneska jsme se rozhodli, že půjdeme natáčet Skywars. Tak asi půjdeme na to. Tam? Mhm. Tak jdem. Asi dáme jeden ten, ne. Asi jo. Čekaj, já ho teď musím zase najít, jo. Tak já už tam jsem. Já taky. Tak čekej. Já ti řeknu a skočíme tam. Aby Jo. jsme byli spolu. Ne, mě Minecraft ne... Jo, dobrý. Kde seš, hejku? Tady. 3, 2, 1. Teď. Sakra, ne. Teď. Co ne? Teď. Já už jsem tam skočil. Jak? Jsem tam? Ne. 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 Teď jdem znova skočit. Tak Já já... už jsem skočil. Tak já to, ne, ale já tady nejsem ještě s tebou. Tak já to střihnu a potom tady zase bude. Tak jsme tady. Po dlouhé době čekání. Tak si jdeme zahrát pořádně. Všichni Jo. zabijíme. Jak s Hejkem jsme spolu. Já lag. Ne, já mám lagy. To se nemá. Já kdybyste viděli lagy, tak to není vaším počítačem ani ničím, je to mojím. Jo, a kdybyste měli jako větší lagy, tak to už je server. Mhm. No tak já myslím, že už bychom mohli jít k tobě, ne? Tak se ke mně dostav. No ještě, viď. Ale kde seš? Na ostrově. No. To je těžký tě vidět. Já totiž nikoho nevidím. Já jdu do prostředka. Já taky. Jsem v prostředku, co ty? Já ještě ne. Jo. To se stavíš ty? Ne. Já ho jdu zabít. Křížem to stavím. Ne. Na to nejsem já. Tady je jeden jojo. No, na to nejsem já. Jo, Joe. A nevím, jak se mám dostat k němu. Necháš ho, ať se tam dostaví. Ty jsi... To je hajzlo. Co? On do mě střílí lukem. Já ho taky jdu sejmout. Víš, ho sejmou. A kde seš? Na hradě, v té věži je. A mi to laguje docela. Mě taky, ale serverem. No právě. Mě dal. Co ještě hraješ? Mhm. A to je jasný, že to nedám. Nedáš, no. Do boje. Jasně. Tak jo, tak asi dneska už to ukončíme. No. Pokud natočíme další video. Tak, čau.